Jmenuji se Martin Střelec a jsem součástí výzkumného týmu Laboratoře pokročilých energetických systémů výzkumného centra ENTIS. V rámci našeho výzkumného týmu se zabýváme vývojem výpočetních, simulačních a optimalizačních nástrojů pro oblast energetiky, především pak chytrých sítí. Naše nástroje slouží vlastně k integraci nových technologií, jako je například elektromobilita, energetická úložiště či například obnovitelné zdroje energie. Naše výpočetní nástroje jsou v současné době nasazovány u regionálního bezpečnostního koordinátora Tesaloniki, který vlastně je zodpovědný za bezpečnost provozu elektrických sítí v celé jihovýchodní Evropě. Tímto krokem vlastně se dostáváme na evropskou úroveň, co se týče bezpečnosti a spolehlivosti vlastně páteřních přenosových sítí. Unikátnost našich řešení spočívá v systematické integraci tržních a provozních mechanismů v oblasti energetiky a vlastně vyvíjíme nástroje, které na jedné straně dokáží zachytit komplexitu daného procesu a na druhé straně umožňují výpočetně efektivním způsobem realizovat a vlastně propojovat dílčí procesy v oblasti energetiky. Práce výzkumníka v centru ENTIS umožňuje další osobnostní rozvoj v oblasti kybernetiky, umožňuje mi spolupracovat se špičkovými výzkumnými týmy a silnými vědeckými osobnostmi.